Začata! Končit! Chceš pokřikovat? Pojď nám. On se svědí, říká se končit, tak tam. Mě to slyšel. Pozor! Dočata k pokřiku. Prázdná soutěž doupata, když se chtěla dočata. Na tábor a do lesa, pod modrá nebesa. My jsme Ačka, žádná Bčka, my jsme Tarzanová smečka. Bo. No tak. Tak. Patnáct. Máme to tak, že hrajeme poctivě. Nebudeme, jako když někdo spadne na zem, tak a ne, že budete schválně spadnete na zem. Tak ho necháte zvednout a pak se pomím to. Nálet je nálet! 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, otevírám oči, dívám se. Všichni jsou perfektně schovaní, výborně. Končíme a kdo je první, rychle ke mně, kdo je u mě první, dělejte! Kdo je u mě první, rychle! Podzim, padá listí, listopad! Co to děláš na ptákoviny? Asi jo, hej. Teď jsem si tam někdo byl. Všichni si oblíknete. Všichni si oblíknete. Budete mít vždy zmyšlu. Z výkonnostní výpravy se stala opravdu zážitková výprava. Připravte se! Kdyby si tam lehnul, kdyby to je lokte země. Ty varo, neuvěří. Učej něco! Tohle bylo dobrý. Dostane z prďáka možná. Jo. Ale. Super. Jo, už vidím, jak byl rozjetej. To je pecka.
Krásný den. Ahoj, Laďo. Ty jsi nám přišel vynadat, víš co? Povíjánoma se tady pohybuješ, ahoj. Co? No to víš, to se nedá, o. To se nedá zvládnout všechno. Kde seš, který jsi díře? Co? Který seš díře? Teďka mám tady skauty z Prahy. Čelákovi. Jo, jsi chtěl Čelákovi. Jo. Aha. Já je teda, oni jsou napojený přes jistí. Kdyby ráda mi radšili zmoknout, přišli by byl by řekl Niagarský grupán. No. To je něco podobného. Něco podobného. A tady jsou ty Niagarské vodopády. Děl by jednu legendu takovou, ale živá legenda, to on bude skromnej určitě, ale když začínal jeskynaření, tak mu chtěl, aby mu jim přidělili nějaký reon, kde si budou moc kopat a hledat jeskyni. Tak jim tady přidělili něco tady v lese. A oni tam začali kopat a skutečně našli jeskyni, protože jim babička řekla, že tam vždycky roztaje sníh, tak oni tam začali hrabat a skutečně tam byla. Jak to bylo teda, tak vám řekni. No to já teda, jo, to byly naši předkové, nebo respektive zakladatelé, ty mi nahrábáš, ne? Objevili kluci v 75. Martinu a od toho se traduje vznik jako skupiny, jo, jeskynářský. A jinak teda, jestli půjdete nahoru, tak se zkuste dobouchat do Tykýnského muzea, vyjistí tam fotky z našich jeskyní. Víme, a víme, jsou tam, jo. No, takže když byste potřebovali... Určitě, jo. Tak, Láďo, ahoj! Končíme, vy jste neslyšeli? Všichni, kdo se té karotky Mauglího, 1, 2, 3, 4, dáte si 10 dřepů. Čekám, dělejte. Ne, všichni najednou pojedete. Ruce, pěkně. Už ho má našitej, takže si ho nechám, ale dám ti od toho dekret. Peťa Altman, jsem se dozvěděl, že ministruje. Nebo zatím jsem tě osobně nezám bez kontrol, ale mám informace od pana Čapy, že seš hodně aktivní, takže podpor ministra. Dan Pletánek má ministranta. Tak ten ministruje taky, takže dostáváš do portu. Portrec Peťa Hotman má a portrece nemá. A od druhé strany? Hubert. Tam. Míša, máš sportovce má na šeho? Ne. Máš tam sportovce zelenou? Někoho jsem viděl, že jí má asi Michal, veď? Matěj. Takže to. A Radoslav Čáp nemá ještě kroj.
táborníka. A máš jeho doma připravený na všichni. Takže máš zhruba o A, než přijdeš, než na příští akci, tak spolu.